Ahoj, a dneska tady máme video z Clash Royale. Tady v tom videu bych jsem asi jenom útočil, protože nic jiného tady dělat nemůžu. Kdybyste někdo chtěl, tak můžete klidně dolů do komentářů napsat, jakou hru mám natočit. A pak vám tady ještě řeknu, že tady je Heal Challenge, ve který tady vyhrajete za 8 výher Gen Chestu, za 6 výher 10x Heal Spell, za 4 výhry 2500, za 10 výher 25 000 a za 12 výher 100 heal spellů. Heal spell je rare karta, healuje za sekundu 100 životů, trvá to 3 sekundy na levelu 1, takže to vyhealuje 300 životů, což je celkem dobrý. A má to dosah 3. No a jak jsem se pustil do útočení. A doufám, že to dneska teda všechno vyhraju. Tady v novinkách je na heal spell, jako jak bude vypadat video. Jsem se ještě nekoukal, ale asi to jako umím předpokládat. A tady teda začne princeskou. Dám jí sem hned dopředu. Jo. Už mám připravenýho Inferno Dragona na Gianta, pokud tady tomu dáme třeba Zep. Sem dáme Elixíru, sem dáme Ice Wizarda. Pak Inferno Dragona, připravíme si tak, které nám tornádo trochu k ničemu. S tím nic neudělám. Tady pane maximum brand, asi už to bude kousek dopředu, tak tady budu toho taky hodím tohle. Máme přitáhneme na Kinga. Máme první zap. Asi ani nebude potřeba. Tady to zkusím ještě vyfarbolovat, ale to už je pozdě. Zatím trošku vedu, ale nic extra to není. Tak, tady asi dáme princesku, on tam nechvíli dá zase Gianta, kterým se tam pokud se pokusí udělat. Tady to je trošku horší, ale tak nějak s tím zavím. Potřebuji nějak vylákat jeho Valkyrii, což úplně nevím jak udělat. Ano, teďka budu mít plný elixír na chvíli. Takže bych jsem asi urychleně něco měl dělat. Tady to dám sem, tady potom jde Knight, nebo k ní, nebo to nazvat Easy. Nějaký damage tam utrpělo. Tady to odstáhneme. Od toho zadarmo. To je elixíry, ale tady to odděláme princkou. Tam dáme. To má velký konečně. Tak tam to dáme takhle. Tohle asi můžu takhle ubránit. To se může povít. Mohu. Oh, damn. To nedaří. To vůbec nedaří. Tak když? On šel na druhou stranu. Takže tady by to nemusel dovolit dělat, protože použiju už minera. A teďka když sem dáme tohle, ale nám to tam dal nějaký damage, že by to náhodou stihnul, nebo měl raketu. Nechápu. Raketa by to asi stejně zničila. Já úplně nevím, jaký má damage raketa, či ji nepoužívám. Teďka podívám, ale myslím, že by to neměla asi zničit raketa. Raketa. Kde je raketa? Tady je raketa, info. No, 448, tak jdeme zničil, on by měl na 7. Takže, ale on neměl raketu. Akorát Zep, který ani jednou nepoužil na 11. Tak, teďka dáme další útok. To video chci, aby mělo maximálně 15 minut.
Ježiš, to je škoda. No tak já ho tady rovnou vyrašuju takhle, protože mám minus 6 elixírů. Teď mi tam dá... OK, to jsem nečekal. Tady to jsem taky nečekal. To je celkem špatný. Ten mi tady dal víc, než jsem očekával teda. No tak... S tímhle se měl dělat co? Jako... Už mi to zničí, jo. Proti Hogriderovi nějak úplně nic nemám. Pak se ani Tornado a Ice Wizard by ho možná asi zastavili, ale... Dáme sem Ice Wizarda, pak tam dáme elity a zkusíme to tam nějak porašovat. Mám celkem hlavnou armádu, protože je celkem napřed přede mnou, ale... Teď to zkusit asi porašovat takhle. Don't Carbon, vyraž. Zep tam dá, tak nedá, já tam neznám Zep. Ale tam tak ničeho, jo dá tam Zep. Dobrý, nějaký ten damage jsem tam tomu dal. Nějaký ten maličko větší damage jsem tam tomu dal. Teďka by to jsem, ne, asi to je žlutý zbraně. Nebo že jsem tam dal, tam pošle toho Gradera. Jsem si tady už zamyslel. Takže Elixir, kterému bohužel redukuje všechno, co může. Teďka jsem tam dal další. Takže to už ničit nebudu. Čeho už ho má. Co tam dával po Hagriderovi, no. Ty už je ty, OK. Jsem dal špatně. Trošku špatně. Trošku hodně špatně. Trošku hodně moc špatně, on tam dal špatně Erosia. To nebylo tak dobrý, a to ještě nebudu tornádovat. To bylo ničený. Tak tady to zatím vypadá celkem špatně. Takhle, takhle, třeba elity. A, no, uvidí si. By je neměl zničit, no, jo, tak to mi dá princ na příštím útok. Teď to bude tady tamhle, někam tam nedá kolektor. Tady ne, já ho teďka vyrašila tady nahoře. Uvidí. A ještě to nevyhrál, ale... Kdo vyhrál, aha? Protože na ty Erousy tam? Jsem si nějak se už tam dal zničený. Tak easy. Jsem ani nečekal, už mám 220 a 4000 až, ne, od kolika je? 11, 800. To jsem se musel ještě hodně snažit, tam jsem tak nedostanu. 11kový člověk, nějaký Číňan, Vietnamec, Aziat, něco takového. Mám celkem špatnou startovní armu. Že ne. Dobrý, musím to spávnout. Teď se mi tam určitě dá skeleton armu. Doufám. Tak ne, no. Jsem úplně nepovedla. Dneska mi to nedá. Dneska. Já to trefám. Ale nebudu všechno ničit, ale... Mám tam od západní než já. Nepotřebuji si proti těm elitům už mít. On to tam fireballoval hnedka, co jsem dal elity, takže je špatný se bránit elitama. Si tornády, takhle. To mi dá damage. Tak ještě musím dát Varinsku a pak teprve Inferno Dragona. Nebo Prinsku Zep Inferno Dragona. Ten týpek trošku dohnal, on to určitě bude bránit, no asi. Asi si myslím, že by se mohl bránit teďka elitama, když mu tam dám elity. A budu doufat to, že se bránit elitama nebude. No.
Tak to je nic. Víš, já jsem tam zep, takže jsem ani svou. Asi nesmím jednou skeletony, ale nebudu to nějak víc řešit, protože to prostě otáhnu tornádem, hodím tam princku, tam už nehodím, tady tomu nezničím, nevím jak to hrát, nechci to hrát, ale je to špatný. Třeba zep sem dáme, ten by ho mohl dělat, tady se mu vysmějem, že se mu to až tak úplně nějak nepovedlo, se mu hodíme elity a budeme doufat, že nás nezničí. Sem hodíme tady to, už mám připravenou odtahovku, tam jsem mu to zničil, sem zkusíme rašnout Inferno Dragonem, hodíme mu tohle a musí jít bránit, protože pokud nebude bránit, prohraje. A mezi tím si pokusím načíst dalšího Inferno Dragona, aby jsem to nějak mohl hrát. Ha, no. A kdyby jsem ještě... Ha, nebudu mu to nechávat. To musím mu nechat jednu kravnu, ale tak... Nevím, že bych to dělal. Tak dneska zatím 3 výhry, žádná prohra. Musím ještě teďka zničit 2 taury a možná otevřu Crown Chestu. Sice legenda asi nepadne, ale... Jo, tam můžeme prodloužit mojí oblíbenou armádou. Jep, tak ne. Já jsem tam minimálně mnoho větší damage, že on tam vypadá mě tím Wizardem. Nebo já se možná ještě budu bránit. Stojí to za to? Jo. Aha. OK. Já jsem to netrefil, takže mi to tam dal nějaký damage, větší ladička. Tak 3 to dá, 2, 3, ne 2 to dal. Má Fireball se brání proti elitům. Jinak jak ubral 4% elitům, tak se dají elity už ničit pomocí Arrowsů. Sice nevím, Arrowsů a Fireballu. To už nevím na kterém levelu, ale jde to. 12, kde to sehnal? Kde to sehnal? Proto mám sakra bránit. No tak... Wow, GG. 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 Vůbec jsem to chtěl momentálně neprohrál, tím že jsem to úplně po... Ne. Nebudu rageovat. Tady jsem teďka smazal, zacenzuroval nebo zabarvil, už nevím, jsem s ním udělal Messenger. Teda spíš nevím, co s ním udělám. Protože jsem trošku píšel. Tak abyste neviděli třeba jména, tak jsem to zabarvil. Tak zkusím začnout sem. Carbon. Fireball nemá. Takže tam jde elity. Bohužel. Damn, rip me. Rip me. Rip me. Rip me. Tak zkusíme aspoň jednu krávnu. Takže jsem tam mohl dohnat. Kdyby se to povedlo, to je možná i trochu šance to tam dohnat. Tak ne, tak ne. Tak jo. Jeden hit tam potřebuji dát. Jo. Takže remíza. Takže momentálně se video může jmenovat bez prohry. Momentálně, zatím. Teďka mě tam asi už dělá. No, debilníma. Naprosto debilníma. Lidu barbarama. No, jsem mrtvý. Myslím, že tak předem, ale jsem mrtvý. Jsem down. Tady se možná můžu zničit, no? To je zrak.
To mě stahnout tam, aby šel na krále, no. Si teda hit. Nedal, dobrý, tak je to jedno. Šele. Teď bych ho měl zabít. Tady bychom se měl ubránit. Dáme sem Z. To se mě zavrtil. A mě tak zničil. A nedodělá mě asi.Řejmě. Že Fargo nestihne. Tak dám ještě jeden útok. No, máme ještě jeden útok. Správně otevírat trochu, doufám, že teď dám aspoň jednu kramu, aby se mohl otevřít tu kramče. A bude to v pohodě. Jinak pište pak do komentářů, z čeho byste chtěli vydat video. A si nevím, že jsi nikdy nedokoukal až sem, ale tak co? Řešit to nebudu. Konec konců, pokud někdo napíše, že by chtěl dokoukat video, tak že by chtěl nějaký hry natočit video, tak mi to napište, že dokoukal jsem až sem, aby jsem věděl, jestli to se vůbec někdo dokoukal. Myslím si, že spíš ne. Golem, zajímavá věc. Úplně rád nemám, ale mám tady na to Inferno Dragona. By se asi mohl celkem zbavit. Pokud nemá Elektrovizarda, což tak si myslím. Tady to odtahneme tornádem. Tady dáme Z. Tady dáme tohle. Ups. Tak tady šlo tady do toho. Žádný hity nechci dostat. Žádný damage. Celkem jsem to tam nějak dal. Tak doufám, že to nějak nezvořil ještě zatím. On tam je zase golema, vážně. No tak, super. Nice. Wow. Takže se mi to povedlo. Tak teď fakt nevím. Tady jsem možná dala něco takhle, jo, tak dále. Prej. To mi dá damage obrovský ten golem. Tady jsem musel zrašovat elitama, aby se mi to podařilo. Jak jsem prostě dál. Tak mě štve je postižená armáda. Úplně nemožný jak mě štve. Tak naštvaný není jsem. Já tam dá golema hnedka dopředu a jsem down. No asi ne, že by se měl tam naházet na jednotky, třeba například elity, no. Teď by ho také mohlo dodělat. Dodělat, rozdělat, přidělat, nadělat, rozbít. A odtáhnout, tam odtáhnout. Což je, golem se nedá odtahovat. To jsem zjistil až teď. Tady to nedám. Tady jsem někam musel dát zep a pak ještě jeden zep. Když šance tam je. 155. Ha, zep. Ha, vyhrál jsem to. Takže 4 výhry, 1 remíza, žádná prohra, otevřená Crown 6. Tak tady to asi bude konec pro tady to video. Když tak můžete připojit. A odebírej, sdílej, lajkuj a uvidíme se u dalšího videa. Čau.